Dobrý den, vítejte na Mobilizujeme.cz a dnes jsme si pro vás připravili první pohled na novinku, která je tak žhavá, že se dokonce ještě ani neprodává. Je to LG Optimus G, tedy nová vlajková loď korejského elektronického giganta a v Česku se má začít prodávat až začátkem příštího roku. Takže takovéhle video asi v českých podmínkách jen tak neuvidíte, už jenom proto, že sedíme právě v centrále českého LG a tento kousek, který leží před námi, je uspůsobený pro korejský trh. Právě teď se začíná prodávat na trhu v Jižní Koreji. My ho máme tady před sebou, pojďme se na něj podívat. Nebudeme to zdržovat. Design vypadá opravdu velice nákladně, ten telefon působí velmi hodnotně, možná za to může i hmotnost, která není úplně nízká, je to 145 gramů. Celý ten povrch je takový trošku plastový, ovšem není to žádný levný plast, jak by se dalo možná čekat, když se někomu řekne LG. Ne, vždy to bylo synonymum nákladně působících telefonů. Co se nám ovšem nepříliš líbí, je, že ten lesklý plast na sobě zanechává otisky prstů, a to tedy pořádně. Vidíme tady otisky ze zadu, otisky ze předu. Když byste chtěli vypátrat pachatele nějak zločinu, který ho spáchal za pomoci LG Optimus G, možná by to netrvalo ani tak dlouho. Co tady máme na stranách? Máme tady slot na SIM kartu, máme tady zamykací tlačítko, které je velmi šikovně na boku. U těch větších telefonů, a to, že LG je větší, má úhlopříčku 4,7 palce, u těch větších telefonů je lépe, když je tlačítko na boku, než nahoře, protože se daleko lépe přechytává. Ale pokračujeme dál. Nahoře vidíme konektor na 3,5 mm jack, a protože samozřejmě telefon je korejský, máme tady i krásnou anténu na příjem mobilní televize. Té si však v českých podmínkách moc neužijeme, takže se spíš pojďme podívat, co uvidíme v útrobách telefonu, co uvidíme v operačním systému. Je tu opět prostředí Androidu 4.0, které si ovšem LG tak trochu upravilo. A když ho necháme takhle pěkně zabublat, určitě vám to připomene, že už jste něco podobného někdy viděli. Ano, je to podobná inspirace přírodou, když bych měl tady opakovat marketingové poučky od Samsungu, jako jsme viděli u Samsungu Galaxy S3. Ta zamykací obrazovka, vidíte, že si tady dokonce můžeme navolit dvojí čas, také bublá, jako u Samsungu, ovšem odemkne se takovýmhle krásným bublinovým efektem. A už se můžeme pohybovat v prostředí Androidu, které důvěrně známe. Někdo by možná namítnul, že i když tady máme rozlišení VXGA, což znamená takovéto širší HD, že by si možná displej zasloužil umístit ikony do 5 řad. LG k tomu nepřistoupilo, máme tady čtyři sloupce, nikoliv řady. Samozřejmě můžeme také tady si takhle hezky scrollovat dokola těmi úvodními obrazovkami. Vidíme, že ta práce s telefonem je velmi svižná, a aby taky ne, protože ho pohání čtyřjádrový Snapdragon od taktu 1,5 GHz. Velmi štědrá je také dávka operační paměti, celé 2 GB, takže to jsou opravdu parametry, které jen tak někdo v současnosti na mobilním trhu nemá. Vzpomenu za všechny asi jen LG Nexus 4, tedy referenční Google telefon, který přednedávnem právě Google představil. Podívejme se do menu, to vypadá klasicky jako v každém telefonu LG. Máme tady aplikace buď na jedné hromadě, nebo si můžeme tady vyfiltrovat aplikace, které jsme si stáhli, po případě se rychle dostat do nabídky widgetů. To žádná velká novinka není, je to samozřejmě praktické, stejně jako zde přepínače, rychlé přepínače bezdrátových sítí a vůbec všemožné přepínače, nejenom bezdrátových sítí, které jsou umístěné v notifikační liště nového telefonu LG. LG je pověstné tím, že právě tuto notifikační lištu, respektive tyto zástupce, lze libovolně upravit, můžete si zástupce vyházet, přidat, zkrátka si ji přizpůsobit k obrazu svému. Za zmínku možná stojí i to, že v okamžiku, když si tady někam dojedu, potom lištu schovám, tak si ta lišta zástupců pamatuje, kde jsme skončili, a neodroluje zpátky, jako jsme to viděli třeba u telefonů Samsungu.
Co je tady ale nového, co by mohlo být právě tím důvodem, proč si koupit třeba LG? Určitě zajímavou vychytávkou je možnost přehrávání videa. My jsme si tady natočili krátké ukázkové video. Když se ho necháme přehrát, teď bychom chtěli něco udělat v telefonu jiného, můžeme si zde pomocí funkce zprůhlednění videa nechat promítat video za pracovní plochou a na ní se můžeme libovolně pohybovat, libovolně si zapínat aplikace, které chceme, dokud video neskončí. Další věc, která by mohla být zajímavá pro leckoho, je určitě fotoaparát. Ten má rozlišení 13 megapixelů, tady to máme dokonce napsáno pod čočkou, na některých trzích tomu ovšem tak nebude, tam bude dodáván jenom 8 megapixelový model, ovšem bohužel zatím nemůžeme úplně přesně říct, na jaké trhy. Foták, můžeme se tady vyzkoušet, jak nám to tady pěkně vyfotí, tady kancelář. Vidíte, že ostří velmi rychle, i když tady nejsou ideální světelné podmínky. Co je taková zajímavost, těžko říct, k čemu to vlastně je. Fotoaparát umí fotografovat. Tady jsme si přetočili, vidíte, že můžeme fotografovat i přední kamerkou. Fotoaparát umí fotografovat, když mu to přikážete slovem. Můžete si nastavit jedno z 6 slov. My jsme si nastavili slovo LG. LG. A já zrovna nemám ten správný hlas, kolega Luboš Srb to uměl lépe. Luboši, zkus říct LG. LG. Prosím. Tak vidíte, ne každý má to štěstí, že může fotografovat s telefonem od LG. Ne, skutečně, tak tudy cesta nevede. A pokud máte ten správný hlas, asi si tuhletu funkci užijete daleko lépe než já. Telefon samozřejmě disponuje také NFC, rychlým přenosem souborů. Dá se tady vypíchnout, třeba když se podíváme do nastavení, samostatná složka pro cestování, pro roaming v datových sítích. Co je ještě zajímavé, určitě je podpora gest, která si můžeme tady nastavit. Vidíte, že když otočím, respektive to aspoň tvrdí tady LG, když otočím přístroj displejem dolů, pozastaví se video. A to si můžeme zrovna zkusit, když už s tím videem tady děláme takovéhle triky. Pustíme si znovu naše 15-vteřinové referenční video a položíme telefon displejem dolů. A tada, video skutečně stojí. Paráda. Ideální případ, když chcete před někým utajit, že na nějaké video koukáte. Pojďme se vrátit zpět do nastavení, protože tam nám pár zajímavostí ještě uteklo. Zajímavý je úsporný režim, který je tradičně u LG velmi bohatý. Skutečně si můžete nastavit téměř všechno od snížení jasu nebo vypnutí bezdrátových sítí. Dokonce i vibrace při dotyku mohou ustat v okamžiku, když režim, který šetří akumulátor, zapneme. Akumulátor má šetřit také tato zajímavá funkce, která se jmenuje ekorežim a měla by snížit výkon procesoru, po případě využít jenom některá z jeho 4 jader, to ještě není tak úplně jasné. Pravděpodobně se s tím LG pochlubí, až bude tento telefon uveden na trh. LG se také bude zřejmě chlubit svou vlastní hlasovou asistentkou Siri, kterou můžeme teď chvíli pohledat v menu. Je to tady Q-Voice. Rádi bychom vám předvedli, jak funguje, ovšem bohužel, vše je tady v korejštině a s telefonem se budeme domlouvat jen velmi těžko. Tak, to byla tedy vlajková loď LG model Optimus G. Jak už jsme říkali, přijde na trh na začátku roku, takže pokud se na něj už těšíte, můžete se o něm samozřejmě najít lecos na internetu. Ovšem, na uvedení si budeme muset teprve počkat. I s cenovkou zatím LG dělá tajnosti, ovšem dá se už teď s úspěchem předpokládat, že zřejmě nijak lidová nebude.